Vážení svatebčané, milí snoubenci, Eliško a Aleši, v září spolu budete již 10 let a k oslavě takového data se chcete vzít. Svatbou chcete potvrdit své společné a silné vlastnosti, které ve vašem případě jsou důvěra a svoboda, kterou oba vyznáváte. Oba respektujete navzájem své cíle a sny, to se opravdu zaslouží respekt a chápu vaši touhu po manželství. Sice ke svatbě dnes přistupuje trošku jinak než v minulosti, oddává vás politik a nikoli farář. Na druhou stranu, ale svatba může mít pro vztah posunem a pro ty dva lidi potvrzení si vzájemné důvěry a vzájemné lásky. Zároveň je to signál pro vás i pro okolí, že patříte k sobě, proto opravdu smysl má. Není to jen tak, říct si to ano. I woke up in the world I wanted, better than I ever saw it. All the dreams of life, I hope you brought it. I woke up in the world I wanted. Jo, to moje maminka, jo? No, takže... To je moje bezvadná dcerka Eliška. Takže tuhle tu zabírat, tuhle tu paní. No to právě moc ne. A nebo jí omladit aspoň o 10 let. Ale pojďme si poslechnout, co o vás řekla vaše svědkyně. O Elišce bych zhruba řekla, že je to inteligentní holka, jemná, vnímavá, s citlivou duší, která dokáže usměrnit ženichovu divokost. Jinak k seznámení došlo za přispění mé osoby, bylo nám asi tak 16, když jsem svou kamarádku Elišku vzala na bruslení s mými bývalými spolužáky a mezi nimi byl dokonce právě i Aleš. Tam tehdy musela přeskočit nějaká jiskra. I woke up in the world I wanted. And I realized all of a sudden this used to be a dream. Now it's you and me. Krásná. Now it's you and me. Co se týče Aleše, je to velmi veselý člověk, zábavný, neskazí žádnou legraci a mnoho jich taky vymyslí. Je velmi šikovný a manuálně zručný. Hraje závodně nohejbal, tam je týmový. Pokud se ale nedaří, dokáže být i vznětlivý. Občas v sobě probudí býka s beranem a tam nastupuje na scénu Eliška, která ho dokáže krásně skrotit. No tak to samozřejmě ženichově přeju. Try to keep you close to me, but life got in between. Tried to square, not be in there, but said that I should have been. Hold back the river, let me look in your eyes. Hold back the river so I can stop for a minute and see where you hide. Hold back the river, hold back. Táži se vás, pane Aleši Větrovský, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Eliškou Jeřábkovou. Ano. Děkuji. A nyní se táži vás slečno Eliško Jeřábková, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Alešem Větrovským. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Oh.
Wanda, let us hold each other. Lonely water, lonely water, won't you let us wander? Let us hold each other. Hold back the river, let me look in your eyes. Hold back the river so high. Stop for a minute and be by your side. Hold back the river, hold back. Let's go.